Vítejte v Křešicích, části Olbramovec. Dnes mám pro vás v nabídce úžasný rodinný dům v krásném prostředí. Útulný a prakticky řešený dům o dispozici 4KK byl kolaudovaný v roce 2005. Nabízí tři samostatné ložnice, koupelnu s vířivou vanou a obývací pokoj s krbem, kterým vytopíte celý dům. Jako záloha je tu elektrokotel s možností výměny za tepelné čerpadlo. Zahrada nabízí velký prostor s bazénem, terasu pro celoroční využití a výhodou může být i zahradní domek s dílnou. Dům se nachází v lokalitě, která nabízí vše pro váš šťastný a spokojený život. Jestli hledáte klidné bydlení pro vaši rodinu uprostřed zeleně, přijďte se podívat osobně. Toto místo musíte zažít. Těším se na vás.